Ahoj děti, opakovací stránku nadepsanou plná červená hvězdička dokončíme třetím cvičením. Tentokrát si společně přečteme zadání. Počítej a piš a bez, anebo také můžeme přečíst počítej a piš plus minus. Tak jak budeme doplňovat ta znamenka na sčítání a očítání? Mám tři kolečka, já si je znázorním. Co mám udělat s tímhle jedním, abych dostal čtyři? Přidávat nebo ubírat? No samozřejmě čtyři je víc jak tři. Tak musím to jedno kolečko přidat. Takže tady doplním znaménko na sčítání. Plus nebo a. Jedeme dál. Pět, jeden, dva, tři, 4, 5. No a co mám udělat se třemi kolečky, abych dostal dvě kolečka? Pět je víc než dvě. Budeme, jdeme od většího čísla k menšímu, čili musíme ubírat. Takže jedno, druhé, třetí. Výborně, dvě mě zbyly. Takže doplňuji mínus, čili bez. Tak, takhle. Tak, je tady jsem si udělal tečku, takže znova takhle. Mám jedno kolečko. Co mám udělat s tím dalším kolečkem, abych dostal dvě? No samozřejmě, že ho musím přimalovat. Jedna, dvě. Mám dvě kolečka. Tak, rozumíte? Tak teď si přerušte video a zbývající dva sloupečky vyřešte samostatně. Bezla, takže jedeme dál mám čtyři kolečka. Co jste udělali s tím jedním, abyste dostali tři? Ano, z většího menší číslo, čili musím ubírat. A tady si na klapu bez čtyři, bez jedné rovná se tři. Druhý příklad. Dvě kolečka. Co mám udělat se třemi kolečky, abych dostal pět? Z menšího čísla chci větší číslo. Musím přidávat. No, a když přidáváme, tak ta druhá kolečka jsou plná. Takže A, 2 a 3 rovná se 5. 4. A ze čtyř pomocí tří koleček mám udělat jenom jedno. No, musím ubírat, musím takhle to vyškrtat. No, a to je bez 4. Bez 3 rovná se jedna. Ale já teďka to můžu říct jako plus a minus, a teď už mě jenom říkejte znamenka, 5 minus 4 minus, ano, rovná se 1, 1 plus 4 rovná se 5, 2 minus 1 rovná se 1. A nebo taky jste to mohli klidně říct česky, 5 bez 4 rovná se 1, 1 a 4 rovná se 5, 2 bez 1 rovná se 1. Úplně to je jedno. Hlavně, když je to dobře vypočítané. A to si zkontrolujeme teď, svítíme zeleně. Bezva. Tak, tohle bylo trošku na uvažování, no ale já si myslím, že vy jste to zvládli.